městská policie, projel jste na červenou? Jel jsem, padla a projel jsem. Ne, to už tam dávno bylo. Ne, to bylo. Červená už tam dávno bylo. Jo, byla tam červená, plná červená a vy jste přímo na tu červenou jel. Dopustil jste se přestupku, jízda na červenou. Minimální pokuta je 4,5 tisíce přes bodu. Ale když jsem fakticky jel, padla červená a já jsem byl už tam kousek. Takhle jsem na ten semafor koukal, padla červená, všichni zastavili a vy jste projel. Vy jste zastavil na červenou, já jsem se na ten semafor. Ale nekoukal jste na mě. Koukal jsem na ten semafor. No, ale když já... Červená a najednou jste vy kolem nás prolít. No, protože když byl padla červená, já jsem projel. S tím budete souhlasit, když... No nebudu, protože to nemáte pravdu. Ke správnímu řízení. No,